This is the eighth lecture, and we're continuing our discussion of the Crusades. Takže pustíme se do osmé přednášky a budeme pokračovat v tématu křížových válek. We first already talked about the peasants who jumped the gun and attempted to make their way to Jerusalem to liberate Jerusalem from the infidel Turk. Takže nejprve jsme mluvili o té první sedlácké křížové výpravě, která předeběhla armádu a pokusila se osvobodit Jeruzalém z moci těch bídných Turků sama. But they failed miserably and are defeated by the Turks at Nicaea in 1095. Ale Turci je zlikvidovali u Nikeje v roce 1095. The real first crusade didn't begin until 1096. Takže první skutečná křížová výprava začala až v roce 1096. Several of the major armies of Europe come together and they march on Jerusalem. Několik velkých evropských armád se spojilo a společně postupovali na Jeruzalém. The combined armies of the West reached Jerusalem in June of 1099. It took them 3 years. Tyto společné nebo spojené armády západu se dostali k Jeruzalému za 3 roky v červnu 1099. And they take the city in July of 1099. A ještě toho měsíce město dobili. And what do the Christian armies do? A co dělají dobyvatelské armády? They massacre the men, women and children. V tomto případě zmasakrovali všechny muže, ženy i děti, všechny, kteří byli v Jeruzalémě. One of the worst massacres in history. Jeden z nejhorších masakrů v historii. There was no pity shown by the Christians. Křesťané neprojevili žádný soucit, žádné slitování. One eyewitness Christian says, and I quote, "The victors were covered with blood from head to toe." Jeden očitý svědek, křesťan, poznamenal, že dobyvatelé byli zbroceni krví, pokrytí krví od hlavy až k patě. They established what is called the Kingdom of Jerusalem and they put a king together on there named Bouillon. Vytvořili Jeruzalemské království a ustanovili si krále, jmenoval se Bouillon. So there is the Kingdom of Jerusalem and the king's name is Geoffrey Bouillon. Takže vzniklo Jeruzalémské království a král se jmenoval Geoffrey Bouillon. So the kingdom is established, but they also established a series of what they call military orders. Takže bylo vytvořeno Jeruzalémské království, ale také několik vojenských řádů. These were warrior priests. To byl takový váleční kněží. They took a vow not only of poverty, chastity and obedience like a normal priest. Oni se zavázali přísahou, že budou žít v chudobě, budou žít v celibátu a budou válčit. But these warrior priests also took a vow to fight the infidel. Takže kromě té běžné přísahy kněží, též složili přísahu, že budou bojovat s cizáky. To defend the holy land. Že budou bránit svatou zemi. And to protect pilgrims. A budou chránit poutníky. And they took up their quarters right there in the center of Jerusalem. A své ústředí si vybudovali přímo v centru Jeruzaléma. This is a new development where you have someone who is a priest who is also a soldier. To je v skutku nová věc, když máte kněze, který se zároveň stane vojákem. This seems to me to be a rather unusual development that could have only occurred in the period of the Crusades. To je pro mě hodně neobvyklá věc, myslím, že k tomu mohlo dojít jenom v období křížových výprav. There are other military orders called the Knights of St. John. Vznikly další vojenské řády jako kříž svatého nebo rytíři svatého Jana. Or the Teutonic Knights. Nebo teutoničtí rytíři. So, an interesting development, but now it looks as though that the infidel Turk has been pushed out of Jerusalem and now the Christian kingdom of Jerusalem is established. Takže vypadalo to zajímavě, došlo k tomu, že ti Turci byli vyhnáni z Jeruzaléma a tam vzniklo pseudokřesťanské království.
Everything is fine until the major city of Edessa is recaptured by the Turks in 1144. Vyvíjelo se to dobře až do roku 1144, kdy Turci znovu dobili velké město Edessa. They built a fire around the city and created a hole, burned down some of the walls. Založili požár kolem města, kolem dokola a spálili některé zdi. And the Muslim Turks rushed in, and in retaliation for what the Christians had done in Jerusalem, the Turks then massacred every Christian man, woman and child. Když potom padly městské hradby, tak turecká armáda vtrhla dovnitř a provedli dokonalou odvetu za to, co křesťané předtím udělali v Jeruzalémě, a zmasakrovali všechny křesťanské muže, ženy i děti. At which point a new pope, in this case Eugenius the Third, declares a second crusade. V této chvíli nový papež Eugenius III vyhlásil druhou křížovou výpravu. And he wants to liberate Edessa from the Turks. A cílem bylo vysvobodit Edesu z moci Turků. And so they gain create another army and they march toward Edessa. Takže znovu byla shromážděna, vytvořena armáda a postupovala na Edesu. Some of the famous theologians of the era, such as Bernard of Clairvaux, goes around Europe preaching and trying to recruit people to join the crusade. A někteří velcí teologové, jako například Bernard of Clairvaux, chodili po Evropě a kázali a snažili se této křížové výpravě získat podporu. But the second crusade fails. Ale ta druhá křížová výprava neměla úspěch. They never really get to Edessa because there's a lot of infighting between Christians. Vůbec se k Edese ani nedostali, protože mezi křesťany bylo dost bojů, aby se vyčerpali cestou. During the next 88 years, the Christians continued to rule Jerusalem. Křesťané vládli Jeruzalému dalších 88 let. And then there is a new leader of the Muslims that emerges, a man named Saladin. Poté se dostal k moci mezi Turky Saladin. And he is a great military commander. A to byl opravdu skvělý válečník. He was also able to unify the Muslims. On dokázal muslimy sjednotit. And they launch an assault on Jerusalem in October of 1187. A v říjnu 1147 zaútočili na Jeruzalém. And they take Jerusalem. A Jeruzalém dobili. 1187. Now Saladin was a very interesting person. Saladin, to je skutku zajímavá postava. Because instead of massacring all of the Christians, he decides to show mercy. Takže on místo, aby křesťany zmasakroval, tak se rozhodl, že jim projeví milosrdenství. There was no massacre. Takže k masakru nedošlo. In fact, he even granted the Christians some measure of freedom to worship. Dokonce křesťanům povolil určitou míru svobody k uctívání. He preserved the Christian relics and allowed pilgrimages to come to Jerusalem. Zachoval křesťanské vzácné křesťanské předměty a povolil putování poutě do Jeruzaléma. Despite his chivalry, the church in the West decided to mount a third crusade. Ale navzdory této jeho blahosklonosti církev na základě rozhodla o vyslání třetí křížové výpravy. Usually when you read accounts of the crusades, they often are talking about this one, the third crusade. Když čtete zprávy o křížových výpravách, tak se často mluví o této třetí. Because this is when the three great armies of Europe combined together and began to march to liberate Jerusalem. Protože to byla ta křížová výprava, v které se spojily tři velké evropské armády a společně postupovaly na Jeruzalém. You have the great army of the Holy Roman Emperor Frederick Barbarossa. Takže měli tam velkou armádu svatého římského císaře Fridricha Barbarossy. The army of France under Philip. Francouzská armáda vedená Filipem. And then the famous Richard the Lionhearted of England. A potom anglická armáda vedená Richardem Lvým srdcem. And the three armies then go together with a goal to liberate Jerusalem. A tyto tři armády postupovaly společně na Jeruzalém s cílem osvobodit. But again,
the armies themselves were characterized by great debauchery. Ale tyto armády sami o sobě byly typické tím, že byly hodně spronevěřilé a zkažené. One person who was with the armies wrote the following. Jeden člověk, který putoval s těmi armádami, napsal: We find our army given up to shameful practices and yielding to lust. Zjistili jsme, že se naše armáda oddává hříšným praktikám a vášním. He goes on to say the Lord is not in the camp. A říká, Bůh s námi v táboře není. Neither chastity, solemnity, faith nor charity are there. Není tu ani cudnost, ani čistota, vážnost, svatost. Well, the three armies eventually sort of disintegrate in part. Takže ty tři armády se již cestou částečně rozložily. Frederick Barbarossa drowns on the way and his army peels off and goes back home. Friedrich Barbarossa se utopil a jeho armáda se obrátila zpátky domů. Philip of France gets weary and turns back. Filip z Francie byl unavený a i on se obrátil. And the only one to press forward was Richard the Lionhearted of England. A jediný, kdo tlačil na pilu, šel dál, byl Richard Lví srdce. That's one of the reasons he's called the Lionhearted. Proto se mu říká Lví srdce. And he engaged Saladin in several different battles. On bojoval se Saladinem v několika bitvách. And in almost every case they fought to a stalemate. A téměř vždycky to dopadlo nerozhodně. There was no winner in the battles. No, v těch bitvách nikdo nevítězil. And finally Richard the Lionhearted made a treaty with Saladin. A nakonec Richard Tvý srdce uzavřel se Saladinem smlouvu. And the treaty had two parts. Ta smlouva měla dvě části. One, Saladin gave the Christians some cities on the coast. Za prvé Saladin daroval křesťanům některá města na pobřeží. On the coast of Palestine. Na pobřeží Palestiny. But the Muslims retained the city of Jerusalem. Ale muslimové si nechali Jeruzalém. But with a promise to allow Christians to take pilgrimages to the city. Ale se slibem, že křesťané mohou putovat do Jeruzaléma. And then of course Richard went home. A potom Richard odjel domů. That brings us to the end of the third crusade. Čímž se dostáváme na konec třetí křížové výpravy. And now one of the worst of the crusades, the fourth crusade in 1202 AD. A poté následuje snad nejhorší křížová výprava čtvrtá roku 1202. Pope Innocent III had preached a new crusade in the early 13th century. Papež Innocent III vyhlásil novou křížovou výpravu na začátku 13. století. It's interesting that the first reason, the first cause of the crusade was that the Muslims had cut off pilgrimages. Je zajímavé, že první důvod pro vyhlášení křížové výpravy bylo to, že muslimové znemožnili konání poutí do Jeruzaléma. But now the Muslims were now permitting pilgrimages and still the Christians declared another crusade. Ale v této chvíli nebo v této době to muslimové umožňovali a přesto byla vyhlášena křížová výprava. There had become something almost pathological about liberating Jerusalem from the infidel. Téma osvobození Jeruzaléma z rukou bezvěrců se stalo až patologickým tématem. So now there's a fourth crusade that launches in 1202 AD. Takže roku 1202 byla uspořádána čtvrtá křížová výprava. But the crusade gets sidetracked. Ale ta šla úplně mimo. What happens is word comes to the leaders of the crusade that the emperor in the east, his name is Isaac, has been overthrown. Velitelé té křížové výpravy zaslechli, že císař na východě, který se jmenoval Izák, byl svržen. The emperor's son has escaped from Constantinople and he made his way to the leaders of the fourth crusade. Syn tohoto císaře z Konstantinopole dokázal utéct a dostal se k vůdcům této křížové výpravy. And the son appeals to the generals and says, "Will you
come to Constantinople and liberate my father. A tento syn prosil generály na křížové výpravě, mohli byste prosím vás jít do Konstantinopole a osvobodit mého otce? And postpone the liberation of Jerusalem a little bit. A na chvilku odložit osvobození Jeruzaléma? And the son said, if you do that, I will give you vast sums of money. A ten syn říká, pokud to uděláte, tak já vám za to zaplatím nesmírné množství peněz. That got the crusader's attention. To ty křižáky hodně upoutalo. In addition, the son promised that he will give them a large army to accompany them and help them liberate Jerusalem. Navíc jim tento syn slíbil, že jim poskytne i velkou armádu, která bude doprovázet a pomáhat jim v osvobozování Jeruzaléma. More money, more men seemed like a pretty good deal. Takže mít víc peněz i víc mužů v armádě, to vypadá jako dobrá dohoda. And then the son promised that the emperor, the church, I should say, the church in the east would acknowledge the authority of the pope. A potom tento syn ještě řekl, že církev na východě uzná autoritu papeže. Almost 50 years before, there had been a marked separation between the Eastern Church and the Western Church, largely because the Eastern Church would not recognize the authority of the pope. Téměř 50 let předtím došlo k velkému rozdělení mezi východní a západní částí církve a převážně se to týkalo toho, že církev na východě nechtěla uznat autoritu papeže. And now the opportunity presented itself to bring the Eastern Church under the authority of the Western Church. A nyní se tady sama od sebe naskýtala příležitost přivést východní církev pod vliv západní části církve. And the crusader says, okay, we'll go to Constantinople and free your father Isaac from prison. Tož si křižáci řekli, dobře, půjdeme do Cařihradu a osvobodíme tvého otce Izáka. And so they diverted away from Jerusalem and headed toward Constantinople. Takže změnili směr a místo na Jeruzalém táhli na Konstantinopol. They got to Constantinople and they liberated the emperor. Dostali se do Konstantinopole a osvobodili císaře. But there was no money and no soldiers. Ale nedostali ani peníze, ani vojáky. And the crusaders were very, very angry. A ti křižáci byli velmi, velmi rozlobení. Constantinople, of course, was a Christian city. Konstantinopole, Cařihrad, to bylo křesťanské město. And suddenly the crusaders from the west began to pillage the Christian city of Constantinople. A křižáci ze západu najednou začali rabovat toto křesťanské město východu. There was no money in the treasury of the government, so they raided the churches and stole the wealth of the churches. Takže když nebyly peníze v císařské pokladnici, tak křižáci vtrhli do kostelů a zabrali bohatství církve. And they raped the women. Znásilňovali ženy. And they pillaged the city terribly. A hrozivým způsobem plundrovali to město. What makes this particularly ugly is that they are killing other Christians. To, co na tom bylo obzvláště zrůdné, je to, že oni zabíjeli další křesťany. This is not Christians killing Muslims. This is Christians killing, murdering, raping Christians. Už to nebyli křesťané, kteří vraždí muslimy, ale křesťané, kteří vraždí, zabíjejí, znásilňují křesťany. Pope Innocent III chastised the crusaders. Papež Innocent III očistil křižáky. He wrote, "You have glutted your passions." On je káral, řekl jim, že pustili své vášně ze řetězu. Not only on married women, but upon virgins dedicated to the Savior. A to nejenom vůči vdaným ženám, ale i panám, které byly zasvěceny spasiteli. What he's talking about there is that the crusaders went into the city of Constantinople, and when they found no money and that there was no standing army, they began to rape not only the women, but the nuns. Čím říkal, že tyto křižáci, když se dostali do Cařihradu a nenašli tam stálou armádu ani peníze, tak to město rabovali a znásilňovali nejenom ženy, ale i jeptišky. Even the pope was disgusted with the behavior
of the crusaders. Chováním těchto křižáků byl zhnusen sám papež. The one thing that came out of the fourth crusade is that the Eastern Church did submit to the authority of the Pope for almost 150 years. Jedním z výsledků této čtvrté křížové výpravy bylo, že se východní církev podřídila autoritě papeže téměř na 1,5 století. From 1204 to 1361 the Pope ruled over even the Eastern Church. Od roku 1204 až do roku 1361 papež vládl i církvi na východě. And so ends the fourth crusade. Takže takhle skončila čtvrtá křížová výprava. I should note that one of the consequences of particularly the fourth crusade is that it widened the created more animosity between the Eastern Christian Church and the Western Christian Church. Měl bych ještě říci, že v důsledku křížových výprav, obzvláště této čtvrté, bylo to, že se prohloubilo napětí a propast mezi východní a západní částí církve. And now I come to what is perhaps the most disturbing of all of the crusades. A teď se dostávám k tomu, co na těch křížových výpravách bylo snad vůbec nejvíce znepokojivé. This is the infamous children's crusade. To byla křížová výprava dětí. It seems that crusade fever had spread not only from the armies, but now had spread to the young people. Zdálo se, že ta horečka osvobozovat Jeruzalém, podnikat křížové výpravy, zachvátila nejenom armády, ale i mládež. There is the story of a young French boy, 15 years old, by the name of Stephen. Je příběh o jednom francouzském mladíkovi, 15-letém Štěpánovi. He had a vision from God, he said. Který, jak sám tvrdil, měl vidění od Boha. He claimed that God spoke to him and told him to raise up an army of children to go and to liberate Jerusalem from the infidel Turk. A tvrdil, že má vybudovat armádu z dětí a s tou mají táhnout na Jeruzalém a vysvobodit ho z moci Turků. And in a vision God told young Stephen that if he would lead the children to the Mediterranean Sea, that God would open the waters of the sea just like he did for Moses, and that the children would walk across the Mediterranean on dry ground to the city of Jerusalem and walk into the city of Jerusalem and conquer it. V tom vidění údajně Bůh řekl Štěpánovi, že když potáhne s dětskou armádou na Jeruzalém, tak Bůh před ním rozestoupí moře, Středozemní moře, takže oni přejdou po suché zemi, vstoupí do Jeruzaléma a dobíjí ho. Scholars estimate that some 30,000 children from the ages of 12 to 17 joined the crusade. Učenci odhadují, že k této křížové výpravě se zúčastnilo až 30,000 dětí ve věku od 12 do 17 let. No weapons, no horses. Bez zbraní, bez koní. No training. Bez jakéhokoliv výcviku. They believed that God was going to win the battle for them. Oni věřili, že Bůh tuto bitvu vybojuje za ně. About 30,000 of these children made their way to the port city of Marseille in France. Asi 30,000 dětí se dostalo do francouzského přístavu Marseille. And when the waters did not part, Stephen didn't quite know what to do. A když se Středozemní moře nerozestoupilo, tak Štěpán nevěděl, co má dělat. And suddenly a very friendly man showed up to Stephen and said, "Well, maybe God meant for you to go there on a boat." A přišel k němu nějaký přátelsky nakloněný muž a říká, no, možná Bůh chtěl, abyste se tam dostali lodí. And the man said, "I have lots of boats and I'll gladly take you, all of you children, to Jerusalem. And there God, I presume, will let you liberate the city." A ten mu říkal, no, já mám hodně lodí, já vás tam rád odvezu a ten váš Bůh vás tam určitě nechá zvítězit. 30,000 children get on board these ships and they are never seen again. 30,000 dětí nastoupilo na paluby těchto lidí a už je nikdy nikdo neviděl. It turns out he was a slave trader and he took the children apparently and sold them into slavery
tento muž byl obchodník s otroky a on ty děti vzal a prodal je normálně na trhu s otroky. It is one of the great tragedies in the history of the church. 30 tisíc dětí, to je jedna z největších tragédií v historii církve. Something very similar happened in Germany. Něco podobného se stalo v Německu. A 10-year-old boy named Nicholas also had a vision from God. A 10letý kluk jménem Nicholas měl také údajně vidění od Boha. And he believed that God had called him as a 10-year-old to lead an army of children and to liberate Jerusalem. A on věřil, že Bůh povolal jeho 10letého kluka, aby vedl dětskou armádu na Jeruzalém a osvobodil Jeruzalém. And he leads 20,000 German children. They make it to the city of Genoa in northern Italy. A vznikla 20-tisícová armáda z německých dětí, dostali se do italského přístavu Janov. And again they get on boats that happen to belong to slave traders, and those 20,000 children are never seen again. Znovu se nalodili na lodi, které patřily obchodníkům z otroky, a i těchto 20 tisíc dětí zmizelo bez stopy. It is interesting that the parents, some of the parents of those 20,000 children went to the home of Nicholas, and they found his father and they killed him. Je zvláštní, že rodiče některých z těchto 20 tisíc dětí šli do domu, kde bydlel Nicholas, tam našli jeho otce a zabili ho. For having led their children to their doom. Za to, že nechal jeho syna, aby odvedl děti do skázy. Now let me say one, make one further comment about the children's crusade. Ještě bych chtěl říct jednu poznámku k těmto dětským křížovým výpravám. I'm sure you're thinking to yourself, how could a parent allow their teenage child to walk toward Jerusalem to be engaged in this military act? Já jsem si jistý, že si říkáte, jak může rodič dovolit svému nezletilému dítěti, aby se přidalo k armádě, která táhne na Jeruzalém. Clearly it is a very strange parent that would allow their children to engage in such an activity. Muselo to být opravdu skutku zvláštní rodič, který by dovolil svým dětem jít do boje proti Turkům. Let us not forget, however, that in our own day there are mothers and fathers who are delighted when their children strap dynamite around their waist, they're 15, 16 years old, and they walk into traffic in Jerusalem and they blow themselves up. Ale nezapomínejme na to, že i v dnešní době jsou rodiče, kteří mají velkou radost z toho, když se jich 15-leté děti opášou dynamitem, jdou do prostředků, do dopravních prostředků prostřed Jeruzaléma a tam se odpálí. I have read interviews of the parents of some of these young people who have killed themselves, and the parents are happy. Četl jsem rozhovory s rodiči několika mladých dětí, které se takhle zabily, a ty rodiče z toho měli radost. It's a classic case of where a kind of fanaticism takes over, and so people exercise very, very foolish judgments. Je to klasický příklad toho, když člověk podlehne fanatismu a jedná naprosto nerozumným způsobem. I remind you of what's happening in Palestine and certainly in other countries around the world, just to know that while this may seem strange to think of teenage children going on a crusade, it's not all that different from parents who are permitting and indeed encouraging their children to become martyrs for Islam. Chcem připomenout tuhle situaci z Palestiny a určitě se to děje i jinde, abych ukázal, že celý tenhle koncept dětských křížových výprav, kdy děti táhly na Jeruzalém, není něco naprosto neobvyklého, že jsou nyní mučedníci pro islám i v dětském věku. I think it's important for Christians to avoid those kinds of fanatical behaviors. Takže je velmi důležité, aby se křesťané vyvarovali takového fanatického jednání. Christianity was never intended to be violent. Křesťanství nemělo nikdy být násilné. Jesus said, turn the other cheek. Ježíš řekl, nastav druhou tvář. And love your enemy. A miluj své nepřátele.
That's a very different ethic than we see displayed here in the Crusades. To je totálně jiná etika, než jakou vidíme tady v těch křížových výpravách. I think I would say that jihad is wrong. Myslím, že mohu říci, že jihad je mimo. Holy war is wrong. Svatá válka, to je mimo. One must not engage in that from a Christian perspective or from a Islamic perspective. Člověk se do toho nesmí zapojit, nemá se na tom podílet ať z křesťanské perspektivy nebo z muslimské. Because it leads to these tragedies where children are doing these kinds of things or blowing themselves up. Protože to vede k těmto tragédiím, kdy i děti se nechávají zmasakrovat, vybuchnou opásání granáty. There were some other crusades, but they are generally unsuccessful. Následovaly další křížové výpravy, ale obecně řečeno velkého zdaru neměli. The Muslims again take Jerusalem in 1244 and never again will they give it up. Muslimové znovu dobili Jeruzalém roku 1244 a nikdy se ho nevzdali. The last holding, the last city that was held by the crusaders, poslední město, které drželi křižáci, is 1291. Padlo roku 1291. And that city, the city of Acre, A-C-R-E, fell in 1291, and that's the last holding of the crusaders. Toto město, to byla poslední bašta křižáků, Acre se jmenovalo, padlo roku 1291. When we talk about the Crusades and trying to assess their success or failure, I think we have to say the Crusades were a failure. Pokud mluvíme o křížácích a křížových výpravách a máme zhodnotit, jestli byly úspěšné nebo ne, tak musíme říci, že to byl neúspěch. They failed in four ways. A to ze čtyřech důvodů nebo ve čtyřech oblastech. They failed to take Jerusalem and keep it. Oni nedokázali dobít Jeruzalém a udržet ho. They failed to stop the Muslims. Nedokázali zastavit muslimy. They increased the hostility between the Eastern Christian Church and the Western Christian Church. Zvětšili nepřátelství mezi církví na východě a na západě. And then it was a moral failure. Poté to bylo naprosté morální selhání. I don't think that there is any justification from a Christian ethic to justify what those armies did in the middle of the 11th and 12th and 13th centuries. Myslím, že z pohledu křesťanské etiky neexistuje žádné ospravedlnění toho, co dělali tyto armády v 11., 12., 13. století. And there is one other interesting little development that is also a rather negative thing. No, docházelo tam ještě k další poněkud negativní věci. You will remember that it was in the first crusade that granted the first plenary indulgence. Pamatujete si, že během té první křížové výpravy byly dány odpustky? That became something that was abused over and over again, and eventually that became the issue that led to the Reformation in Germany. Tento koncept odpustků se zneužíval znovu a znovu, až nakonec právě tento jeden problém vedl k reformaci v Německu. I want to say one more thing about other kinds of crusades. Řekl bych ještě pár slov k dalším typům křížových výprav. We normally think of crusades as Christians trying to liberate Jerusalem from the Muslims, and that's the normal understanding. Normálně se křížové výpravy chápu jako výpravy křesťanů, kteří chtěli osvobodit Jeruzalém. But there were other crusades directed not against Muslims, but against heretical or non-conformist Christians. Ale existovaly další křížové výpravy, které nebyly namířeny proti muslimům, ale proti heretikům nebo nekonformním křesťanům. For example, in France, there were some judged to be some heretical Christians in called the Cathari, C-A-T-H-A-R-I. Ve Francii v té době žili údajní bludaři v Katari. And this is in the 13th century. Ve 13. století. And I say heretical because
they embraced what we called, or we talked about earlier, as a docetic Christ. Já jsem řekl bludaři, protože oni se domnívali, že Kristus byl jenom doketický, zdánlivý. Christ never took on human flesh, no incarnation. To znamená, že nedošlo k inkarnaci, že on nikdy neměl plně lidské tělo. So the Pope launched a crusade against these heretics. They're not Muslims, but they're heretics. Takže papež vyhlásil křížovou výpravu vůči těmto heretikům. To nebyli muslimové, to byli jenom heretici. And then in northern Italy in the 15th century there were a group called the Waldensians. Potom na severu Itálie v 15. století byli Valdénští. And they were a very evangelical group in the Alps of Italy. To byla taková hodně evangelikální skupina, která žila v Alpách na severu Itálie. I say they were evangelical because they believed in the authority of the Bible, not the authority of the Pope. Já říkám, že byli evangelikálové, protože oni věřili v autoritu Bible, ne v autoritu papeže. And the Pope launched not one but several crusades to exterminate the Waldensians in northern Italy. A papež vyhlásil nejenom jednu, ale několik křížových výprav, aby vyhladil Valdenské na severu Itálie. But the Pope failed and the Waldensians survived and actually hooked up with the Reformation in the 16th century. Ale to se mu nepovedlo a Valdenští přežili a nakonec se spojili s reformací v 16. století. We are moving now to the section called the Maelstrom in the late medieval church. Takže dostáváme se k bodu C, pokud to máte před sebou, bouře v pozdní středověké církvi. So we're now moving into the period from the 14th and 15th centuries. Takže se dostaneme do 14. a 15. století. And I want to talk first about something called the Babylonian captivity. Nejdříve chci mluvit o něčem, co se nazývá babylonské zajetí. What's significant about this is that it illustrates a very significant development in the church. Ilustruje to něco velmi významného, co v té době vzniklo v církvi. Scholars speak of the secularization of the papacy. Učenci mluví o sekularizaci, zesvětštění papežství. And what they mean by that is that over time the popes became less the vicar of Christ and more like a prince or a king. Co tím myslí? Z papežů se stávali mnohem méně zástupci Krista na zemi a mnohem více lidé jako král nebo princ. They became heavily involved in politics and wars. Velmi výrazně se angažovali v politice a ve válkách. And so it seems that the papacy became more of a political office and there was much less attention given to spiritual matters. Takže z papežství se stávalo něco mnohem podobnějšího politickému úřadu, než něco, co se mělo starat o duchovní záležitosti. One of the great illustrations of this is probably the most powerful pope in history, Innocent III. Jedním z největších příkladů je zřejmě nejmocnější papež v historii, Innocent III. Innocent III was not terribly innocent. Innocent III nebyl tak úplně nevinný. He was a powerful, forceful pope who actually engaged in all kinds of political affairs. A což je překlad toho jména, byl to velmi mocný, politicky, vojenský, schopný člověk, který vykonával své záležitosti opravdu všemožným způsobem. Let me tell you a story to illustrate how powerful he was. Řeknu vám jeden příběh, jak vám ukázal, jak byl mocný. In the 13th century, the king of England, his name was King John, decided that he would appoint the next archbishop of Canterbury. Ve 13. století anglický král Jan se rozhodl, že on bude tím, kdo jmenuje dalšího, kdo ustanoví dalšího arcibiskupa v Canterbury. Now ordinarily the pope appointed the archbishop of Canterbury. Ale arcibiskupa v té době jmenoval papež. But King John thought he would take a risk and defy Pope Innocent III. A král Jan si myslel, že to riskne a odmítne tu korunu nebo to ustanovení od papeže. And so Pope Innocent III decided first to excommunicate King John.
A Innocent III. Se rozhodl, že nejprve exkomunikuje krále Jana. Until he capitulated and acknowledged the right of the Pope to appoint the archbishop. Dokud se nepoddá tomu a neuzná právo papeže ustanovit arcibiskupa. King John thumbed his nose at Pope Innocent III. Král Jan udělal dlouhý nos na papeže. Then the Pope said, okay, I will place England under a papal interdict. A papež řekl, dobře, tak dám celou Anglii pod papežský interdikt, pod kladbu. Which meant that the people could no longer celebrate the Lord's Supper. Což znamená, že lidé tam již nebudou moci slavit večeři páně. The very serious matter. To byla velice vážná věc. King John again thumbed his nose or defied the Pope. Král Jan znovu papeži vzdoroval. And then the Pope said, finally, I know what will work. Až papež nakonec řekl, tak už vím, co zapůsobí. The Pope Innocent III then went to the King of France and he said, it might be a good idea if you invaded England. Šel do Francie za francouzským králem a řekl mu, no, mohl bys třeba zaútočit na Anglii a podniknout invazi. And the King of France said, what a great idea. A francouzský král řekl, to je ale dobrý nápad. So he raises a large army and he's getting ready to launch across the English Channel. Takže nechal shromažit velikou armádu a chystal se dostat přes kanál. And the English noblemen in England went to King John and they said, John, let the Pope nominate or make the next appointment as the archbishop. A anglický šlechticové se shromážili u krále a řekli mu, králi Jane, dovol papeži, aby byl tím, kdo ustanoví dalšího arcibiskupa v Canterbury. And the nobles then prevailed upon John to finally capitulate to the Pope. A ten jejich tlak byl tak velký a soustavný, že král Jan nakonec kapituloval a podřídil se papeži. But it wasn't so easy to get out of this little debate with the Pope now. Ale z té debaty s papežem nemohl vyjít jen tak lacino. John managed to avoid the invasion by France. On dokázal zabránit invazi Francouzů. But he did not avoid the wrath of the Pope. Ale nedokázal se vyhnout hněvu papeže. Do you know if you have a dog and the dog poops on the floor, the way you get him to stop is you rub his nose in it. Víte, že když máte psa a on vám čůrá doma na zem, tak jeden ze způsobů, jak to, nebo kadí, tak jeden ze způsobů, jak ho to odnaučíte, vymáchat mu v tom nos. To učení. Here's what you do. Well, the Pope decided to rub King John's nose in it. Takže teď to byl papež, kdo se rozhodl, že v tom vymáchá nos krále Jana. Innocent III said to John, what I want you to do now, or I'll have the French invade England, I want you to give the authority of England to me, the Pope. Papež říká, buď to zařídím, že bude invaze Francouzů do Anglie, anebo chci, aby se Anglie poddala mé autoritě. Essentially, John gave the right to rule England to the Pope. A král Jan v podstatě předal právo vlády nad Anglií papeži. And he only charged King John an enormous amount of money every year to rule England on behalf of the Pope. A poté každoročně požadoval od Jana velkou částku peněz za to, že může vládnout nad Anglií místo něho. So as a result of this encounter between John and the Pope used politics to subdue the King of England. Takže v tomto sporu papež velmi silně využil politické vlivy, aby si podmanil krále Anglie. And John in effect became a vassal to the Pope. A král Jan se stal vazalem papeže. This is one of the classic examples of papal politics overruling and in effect conquering a king of England. Takže to je takový typický příklad, jak papežské politikaření dokázalo dobít podmanici Anglii. Well, this is helpful in understanding what we call the Babylonian captivity.
Tohle nám pomáhá pochopit dobu, kterou nazýváme babylonským zajetím. There is a subsequent pope by the name of Boniface the Eighth. Další papež se jmenoval Bonifác VIII. Boniface got into a very similar kind of debate with the king of France, King Philip. Dostal do podobného sporu s francouzským králem Filipem. Philip wanted to have the right to appoint bishops, but Boniface said no, that belongs to me, the pope. Filip chtěl mít právo ustanovovat biskupy, ale papež říká ne, to patří mně. This was another clash of titans. Byl další souboj titánů. Boniface was under the illusion that he had the same kind of power that Innocent had. Boniface žil v iluzi, že má stejnou moc, jakou měl Innocent III. And so he issued a famous statement called the Unum Sanctum. A tak vydal ten slavný výrok Unum Sanctum roku 1302. In 1302. There are two parts to this document. Tento dokument má dvě části. First, Boniface argued that the Pope has authority over all kings of the earth. V první Boniface tvrdí, že papež má autoritu nad všemi králi země. And then the second thing he argued is that if the king wants to go to heaven, he must submit to the authority of the Pope. A v druhé části tvrdí, že pokud král chce jít do nebe, tak se musí podat autoritě papeže. In other words, Boniface is saying to Philip the Fair of France, you are going to hell if you don't do what I tell you to do. Jinými slovy, tu Boniface říká Filipovi, francouzskému králi, jestliže nebudeš dělat to, co ti řeknu, tak půjdeš do pekla. Clearly the Pope is trying to frighten Philip the Fair of France. Boniface, papež, se tady zcela jasně snažil francouzského krále zastrašit. Now Philip is different from King John. Ale Filip byl jiný než král Jan. He was made of much sterner stuff. Byl mnohem odolnější. What he does is he hires a band of thugs. Criminals. On najal partu kriminálníků. And he tells the criminals where the Pope will take his next summer vacation. A řekl jim, kde bude papež trávit dovolenou. And while Pope Boniface the Eighth is relaxing by the pool, zatímco papež Boniface odpočíval u bazénu, a group of hired thugs, criminals, break into his summer palace and they beat the Pope to death. Tak do jeho letního sídla vtrhla tahle banda kriminálníků a utloukli ho k smrti. A very different response than King John had. Takže to je hodně jiná reakce, než jak reagoval král Jan. And now we see that there is a major shift in the history of church-state relations. Tady dochází k velkému posunu ve vztahu mezi státem a církví. Up to this point, by and large, the popes tend to have more political power and able to maneuver the kings and the kings are around Europe. Do této chvíle to většinou bývali papeži, kteří měli větší politický vliv a dokázali manévrovat, manipulovat krály evropských zemí. But now it is a king who is exercising authority over a pope. Ale nyní to byl král, který uplatňoval autoritu nad papežem. Well, of course, since Pope Boniface the Eighth is dead, the church has to elect a new pope. Protože papež Bonifác byl mrtvý, tak si církev musela zvolit nového. And he is succeeded by Pope Clement the Fifth. A dalším papežem byl Clement V. Now Clement was a very timid soul. Very shy. Clement to byla taková plachá duše. And Philip had seen what had happened to his predecessor when he defied Philip. Klement viděl, co se stalo jeho předchůdci, když zdoroval králi Filipovi. And clearly he was scared of Philip the Fair of France. Je jasné, že se krále Filipa bál. And Philip realized how fearful Clement was. A Filip viděl, jak moc se tenhle nový papež bojí. And Philip says, "Why don't I capitalize upon this situation?"
A jak si říkal, proč bych z toho něco nevytloukl z této situace? And so he sent instructions to Pope Clement and said, I want you to move the papacy from Rome, where it had always been, and move it to Avignon, France, where I can keep an eye on you. A tak vyslal pokyny Clementovi a řekl mu, aby přesídlil celé papežství ze Říma, kde to vždycky bylo, do Avignonu, aby ho mohl mít pod ohledem. And Clement was so frightened that he moved the papacy to France. Clement se tak bál, že přestěhoval celé papežství do Francie. And of course, it just so happens that for the next 70 years, most of the decisions made by the popes coincide with the wishes of the French kings. Tak se stalo, že po dobu dalších 70 let většina rozhodnutí, které papeži udělali, byla v souladu s přáními francouzských králů. Clearly, Clement and the following popes who live in France are under the French thumb of the king. Je zcela jasné, že Clement a další papežové, kteří přišli po něm, byli pod vlivem, silným vlivem francouzských králů. This is called the Babylonian captivity. Tomu se říká babylonské zajetí. Babylon is France. It's the French captivity of the Italian popes. Ale jinak to je francouzské zajetí italských papežů. Now this was an extraordinary thing because the papacy had always been identified with Rome. To byla hodně mimořádná věc, protože papežství se vždycky identifikovalo s Římem. At any rate, what you have now is an extraordinary development in the history of the church. Ale to jakkoliv, tak to, k čemu v té době docházelo, bylo v historii církve opravdu mimořádné. This had a tremendous impact on the people sitting in the pews. Mělo to nesmírný vliv na lidi, kteří sedávali v kostelních lavicích. The people were not stupid. Lidé nebyli hloupí. They saw that the pope was doing whatever the French king told him to do. A viděli, že papež dělá, cokoliv mu francouzský král řekne. And so the authority and the respect that had in the past been given to the pope now suffered decline. Takže autorita a respekt, který kdysi požíval papež, tak nyní byly na ústupu. There are grave doubts now as to whether or not the pope is acting as a spiritual leader. Lidé velmi pochybovali o tom, jestli papež jedná tak, že je skutečně nějakým duchovním vedoucím. And so the whole institution of the papacy began to suffer decline in the eyes of the average Christian throughout Europe. Takže celá instituce papežství značně upadala v očích normálních křesťanů v celé Evropě. Finally, Gregory the 11th, that's a subsequent pope, decides to move the papacy from France back to Rome, and that occurred in 1377. Další papež Řehoř 11. se rozhodl přestěhovat papežství zpátky do Říma. Tomu došlo v roce 1378. And then Gregory did the worst possible thing once he got back to Rome. A když se Řehoř dostal zpátky do Říma, tak udělal to nejhorší, co mohl. He died. Zemřel. That created a great vacuum in the leadership of the church. Tím vzniklo ve vedení církve velké vakuum. And led to another disaster called the Great Schism. A vedlo k další pohromě, která se jmenuje nazývá velké schizma. I should note that the reason he decided to come back to Rome was not for any spiritual reason. Chtěl bych říct, že důvod, proč se rozhodl vrátit zpátky do Říma, vůbec nebyl duchovní. He came back primarily for financial reasons. On se chtěl vrátit hlavně z finančních důvodů. It turns out that the Papal States, which is sort of the middle part of Italy, was now being bits and pieces were being taken by aggressive Italian princes. Zjistilo se, že papežský stát, který ležel ve středu Itálie, je postupně oklešťován různými agresivními italskými princi. So he essentially returned the papacy to Rome in order to protect his investments. Takže on se potřeboval vrátit zpátky s papežstvím do Říma, aby tam mohl chránit své investice. What we're seeing here is the papacy being very secular
and moving and making its decision not based on spiritual principles, but based on political and financial principles. Podle toho můžeme vidět, že papežství v té době nebylo řízeno duchovně, ale rozhodování se činilo na základě politických nebo finančních principů. And again, the people are not stupid. They see that the papacy is not acting in their best interest. A lidé nebyli hloupí a viděli, že papežství nejedná v jejich nejlepším zájmu. We'll stop there and we'll pick up with what's called the Great Schism when we come back from lunch. Takže tady skončíme a k velkému schizmatu se vrátíme po obědě.